Vítám vás v AZ Kvízu Junior. Vítám vás v AZ Kvízu Junior. Prosím, určitě víš, jak začíná česká státní... Vítám vás v AZ Kvízu Junior. Prosím prvního hráče o výběr pole. Netradiční, překvapující, zábavný. To je britský cyklus Horrible Histories, který dětské diváky přenáší do časů minulých, pod kterým českým názvem znají tento cyklus diváci Dčka. Dčka ty znají. Chce odpovídat soupeř? Děsivé dějiny. Můžeš si v Praze prohlédnout hrad Špilberg? Ano nebo ne? No. Jasně, máš pravdu. Tento hrad je v Brně. Tento listnatý strom roste nejčastěji poblíž vodních toků. Má neopadavé šišticové květenství a jeho dřevo je velmi odolné. O který strom se jedná? Stačí napsat rodové jméno. Zkus další otázku. Olše lepkavá. Řekneme-li o někom, že má šmrnc, znamená to, že jsou na něm vidět... No já teda koukám. Mít šmrnc znamená mít eleganci, švih, iskru. Za jeden z nejstarších pořadů České televize se považuje sportovní zpravodajství, pod kterým názvem se vysílá. Chce odpovídat soupeř? Branky body vteřiny. Naši reprezentanti získali v roce 1998 zlatou olympijskou medaili v hokeji. Je to pravda? Ano nebo ne? Bohužel. Bylo to v Naganu. Vyzveli tě někdo, aby skápl božskou. Znamená to, že mu máš s něčím pomoct? Je to pravda? Ano nebo ne? No já teda koukám. Kápnout božskou znamená říct pravdu. Jak se nazývají čísla ve zlomku nad a pod zlomkovou čárou? Napiš oba názvy. Ano, správně. Čitatel, jmenovatel. Česká republika se dělí na 14 krajů. Jak se jmenují města, která jsou sídly kraje Vysočina, Moravskoslezského kraje a Jihomoravského kraje? Jihlava, Ostrava, Brno. Chce odpovídat soupeř? Ano, správně. Jihlava, Ostrava, Brno. Blízko ostrovů pod hladinou tropických moří vzniká ze schránek mrtvých živočichů přírodní útvar, který je domovem mnoha pestrobarevných rostlin a živočichů. Toto místo vyhledávají často potápěči. Jak se mu říká? To není pravda. Chce odpovídat soupeř? To byla těžká otázka. Korálový útes. Možná i tobě se už stalo, že ti někdo třeba jen něco naznačil, ale ty se s tím pak v myšlenkách stále musel zabývat. V takovém případě říkáme, že ti dotyčný nasadil... Co a kam? Odpověz slovy na BDH. Chce odpovídat soupeř? To byla těžká otázka. Brouka do hlavy. Okay.